Sportovní hala ve Frenštátě pod Radhoštěm hostila závěrečné utkání ženské florbalové ligy. Frenštátským florbalistkám se letos dařilo a na očekávané finále se pečlivě připravovali. Utkají se dva frenštátské týmy, Kočky Frenštát a La Comtesse. A je to finále ligy, která se hrála celý vlastně minulý školní rok a teďkom dohráváme finále, protože covid nám přerušil finále plánované v květnu, takže teď je taková dohrávka před startem další sezóny. Týmy byly nuceny se připravovat individuálně a v omezeném počtu. Účastnili jsme se ještě podbeskydské florbalové ligy, kterou jsme vůbec nemohli dohrát, ale tam ty výsledky byly už jasné, takže to poslední kolo až tak nevadilo, i když nás to mrzelo, že jsme nemohli si užít ten výsledek. A hlavně tréninky, no, takže jsme potom trénovali přes léto, abychom si to nahradili a byli připraveni na další sezónu. My jsme se hodně připravovali právě, když jsme nemohli hrát zápasy, tak jsme se scházeli aspoň tady v tělocvičně, trénovali jsme a tenhle zápas snad bude zlomový a vyhrajeme ho. A to se povedlo. Zápas nakonec zvládli a vyhráli 7-1. Finále rozhodlo i o vítězi celé série a Kočky slaví titul Frenštátské florbalové ligy. Ženský florbalový oddíl přibírá do svých řad také nové zájemkyně. Dobrý kolektiv, přátelská atmosféra a chuť vyhrávat jim rozhodně nechybí. My to hrajeme spíš tak pro zábavu, holky si tu přijdou každý týden ťuknout florbal a hrajeme to pro zábavu. Jaké jsou vaše ambice pro dnešní den? Rozhodně vyhrát. A když ne, tak hlavně se nezranit. Právě Viktorie Števková si odnesla jedno z individuálních ocenění v soutěži brankářek.